Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u čtvrtý a poslední epizody ze hry Hrot. Opět vám chci poděkovat za tu obrovskou podporu, za všechny shlédnutí, za všechny palce nahoru. Doufám, že se vám tahle série líbila a užijte si poslední epizodu. Jdeme na to. A dneska nás čekají poslední dva levely a první z nich je podzemní potok. Tak, jdeme na něj. Tak, tohle si vezmu. Pěkný uvítání. Tak, co nás to dneska čeká? Zatím nikde nikdo, což je dobrá práva. Jasně. Byl první chlapec, počkej, tohle nám otevřelo ty dveře nahoře určitě, viď? Takže se tam asi vrátíme. Haló? Jo. Tak jdeme na to. Oj, tam vás teda je, chlapci. Ani nemuselo bejt. Stejně ty mě tady prudíš. Ty vole, jaký mají rozptyl, ne, s tou brokou. Mě neštvěte, tyjo, s tímhle. Dobře, dostalý. Ale, první secret. Kolik je tady secretů vůbec? 4 jenom, tyjo, dobrý. No tak to bychom měli najít všechny, ne? Ty hade, pojď sem. Dostal. Hele, počkej, já se musím nadechnout. Kam pak tohle vede? Ježíš, to je daleko. No ne. To bude určitě cesta dál, ty vole, nebo něco, ale teď tam nepůjdu, protože bych se utopil. Utonul bych přímo. Tak, náboje, ty si vezmu. Děkuji. A tamhle jsme rozstřelili tajnou místnost, no jistě. Chlapec tady si zapomněl kyslík. No počkej, oni ho spíš tady zazdili, nebo co? Tak, jdeme na to. Konec kecání, jdeme na to. Co pak máme zde? Pistolku. Perfektní. A ty to určitě začne, že? Pořád nic, ty vole, tady nikdo není. Tady nikdo není. Mánes. Ježiši, už zase, ty vole. Já vždycky jenom žbrknu, ty vole, o to pravý tlačítko, ty jo. Ale na vás bych možná ani broku používat nemusel. Světu mír. Aha, výborně. Tady vám něco chybí, ale kamarádi moji. Pojď. Ani to nehodil. Trapák jeden. Trapák. Jo, jsem to říkal, že tamhle bude cesta dál. Já to přece věděl. Tak, tady máme skrýš, jen tak mimochodem. Pak máme zde, nic, ale tak se tam asi vrhnem přímo po hlavě. Jo, ta dobou hlavňovka vypadá opravdu luxusně teda, co pak máme zde? Náboje, jo, ale to bude frkot dneska, to bude frkot, já jsem hotový speedrunner. Jo, tohle je docela dlouhá chodba. Doufám, že tady nebude nějaký secret, ale to by snad bylo líp označený, ne? No, i když, ale broka, to si vezmu. Já zrovna teď musíš přebít. Tak vážně? To nemohl vydržet. Rezavý klíč potřebujem. Tamhle určitě něco bude. Zamčený. Opět. Vidím rádio. Hele, tam něco vidím. Tam se nějak musíme dostat. Co je tohle? To je jako kód? Nic. Ty vole, co pak já vím? A! Dobrý, bylo celkem... Já jsem normálně King Master. Tak. No, věda. Věda, není tady něco náhodou, ty vole. Někde počkej. Tady je... Tamhle je chodba, ty vole. Není tam nějaký vypínač nebo něco? A! Dobrý.
Tak, stojíme pevně za svobodu a Dubčekem. Aha. Pustíme si rádio a mizíme. Kolik jich máme? Tři, my už máme tři secrety ze čtyř. Ty vole. To jsou asi pěkně na začátku, no. Tak to si pak aspoň budu moct užít. Máme pořád nic. Lehni. Dobrý, dobrý, tohle nám to otevře určitě. Že? No jistě. Doufám, že mě tady někdo nechtí za pitlíka ze zadu. No jo, počkej, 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 chlapci. Počkej, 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 počkej. Na tohle si vezmu tuhle tu krásku, tu tarasnici, ta je na tohle úplně jak dělaná. Se zastav. Další borec, ty vole. Kam to neseš, prosím tě? A náboje, ty já mám plno nebo co? Ty já jsem normálně nažvejknutej dneska. Já všechno mám, ty jo. Jistě, jen do mě, já mám, no vlastně už moc ne, ale mám 14. Dobrý, a? Nic jo, zrada. Bráško, ty jsi to dostal přímo do tlamičky. Já si radši vezmu něco jiného už, protože bych to hnedka vyplácal, dej mi normální broku. Dvouhlaňovku si nechám, tyjo, ukládat, ukládat, nesmím zapomenout. No, no. No, ty 2%. Ty 2% jsem si doplnil mlíčkem. Mléčko. Mlíko je základ zdraví, jasný? Cucáte to už, vole, od toho, co vás máma porodila na svět. Tak to koukejte cucat dál. Ně. To je tohle. Východ. Tak já musím k východu. A sem se nedostanu? Či co? Bude tady nějaký tajný tento nonc? Asi ne. Jo, tak já tam dojdu takhle, aha. Výborně, výborně, moment, já si to jenom uložím. Dobrý, jste tady byli jenom dva? Ne. Ovšem, že ne. Nic. Tamhle nějaký kříž. Třeba stříbrný klíč, vole. Jak se dostanu tady za ten plot, vole? Počkej, a co je tady? Tady jsem taky nebyl. Moment! Moment! Jo, tady jsem nebyl, ty vole, tak pojď, moment, já se nejdřív dojdu tamhle teda. Protože nevím, kudy je cesta dál, vezmu si tady ten zlaťák, děkuji. Jo, tak tam bude ten klíč určitě. Jo. Ovšem, tohle... Dobrý. Dveře se otevřou jinak. Představ si to, že se otevřou se jinak. Hello. Dobrý, dobrý, dobrý. Rád nikde nic, ty vole. Čekám. Jo, já už mám všechny čtyři secrety. Aha. A jo, vlastně, teď já jsem se dostal za ten plot. Já opět, jo. Já jsem zvyklý, že jich je víc, tyjo, nebo, no i když. Sakra, o co jsem se zasek? V něčí prdy jsem se tam seknul, na? No, věda. Tak to je dobrý, tak teď už si tohle kolo můžeme krásně užít, protože už nemusíme nic hledat. To je dobré. Dobré toto. Jeden. Druhý. Výborně, co je tohleto? Myslící dělníci nepijí, pijí, pijící dělníci nemyslí. Přesně tak. Nemůžu si to vzít, vole, nebo... Je možnost rozbít, tamhle se určitě dostanu, že? Že? No jistě. Na! Jo, už jsem se lehže. Můžu tohle rozbít? Jistě, že můžu. Náboje, klíše, tohle také zničíme. Všechno zničíme. Každou lahev. Pojď sem. Dobrý,
Tak, kam pak jdeme, vole? Jak vypadá vůbec ta mapa, ty? Já si vůbec nezobrazuju mapu, ty jo. Aha, jo, já se točím tak nějak v kruhu. OK, dobrá. A žer se! Pistolkou tě sejmu, vole. Ukoušu tě pistolkou normálně. Jedeme! Jedeme! To je zase. Vždycky jak praskne to světlo, ale máme to něco říct, jako že bude nějaký průšvih nebo něco, že si mám zapnout baterku, jako? Čeká, já radši vemu broku. A je, to bude arénka, že? Ty vole, ty prase, no to snad, ty vole, to snad ne. Nažer se. No tak. Ty seš teda hnusák. Ty vole, cože? Odpryskni! Ty pavouci mě serou, to je tak něco nechutného. Na! Já tady běhám do kolečka jak toho vado, ale mám je. Dostal jsem je. Tady nějaký zbytek. Fuj, ty vole. Nenávidím, nemám rád pavouky. A sem se nedostanu, jako, nebo... Není tady nějaký. A, ah, tady je. Počkej. Jo, tamhle jsem přišel, OK. Zdrodači uložím. Co to? Zase nějaký metro, tady na mě zkoušíte? Bude půjdem nahoru nebo dolů, vole? Aha, dolů. Dobře. A ah, tamhle chlapec to taky vzdál, koukám, tyjo. Ale leží si tam celkem dobře. Už bychom měli by možná na konci, ne? Tyjo, kde pak jsme vůbec, jo? Tamhle. Ale těch schodů, ne? Jak to obcházím. Dobře. A ah, no vida. To bylo celkem rychlý, tyjo. Celkem snadný level na to, že byl takhle nějak jako podzemí. No, hej, já tu podzemí moc nemusím, jo. Jako, není mi to úplně košér, prostě. Není to úplně pro mě. No nic, podzemní potok máme. A jdeme na další. Mauzoleum. Tak to je ale poslední level. Dámy a páni. Soudruzi a soudružky. Poslední level je tu. To jsem teda mauzoleum, tyva, to nezní moc nějak extra dobře. Ty a já už jsem se těšil, že tam bude secret. Cože? Co to? Krysa, ty vole. Já už jsem se těšil, že tam bude secret a ono to bouchlo za mě, ty vole. Tak to mě jsem zklamán. Co jsem to sebral, ty vole? Co to je za zbraň? No, kolik tady máme? 5 secretů. Hele, krysy se počítají jako do oblud, jo, no tak... To mi ho teda vyndej. Kam půjdeme? Na levo nebo na pravo? Musíme to na... Na pravo nic, dobrá. Tak půjdeme na levo. Čio, dobrý. Dobrý, stále žiju. A je. Ty, ale vypadá to luxusně, kdo pak je to na tom koni, ty vole? A proč má granát v ruce? To má granát, to má granát v ruce, ty vole. Ne, počkej, to bude Žižka, ne, ty vole, nebo má palcát, nebo já nevím, co to je. Nevím, co tvůrce zamýšlel, že tady bude. Ale tady vidím nějakou chodbičku, neměl bych to nejdřív prošmědět nahoře, než půjdu někam dál. Já se jenom mrknu teda, jestli tohle někam vede, nebo... Ne, tady je jenom klíč. Aha. No tak! Tohle si vezmu, děkuji. Máme první skrýž. Tak, to bude ono. To bude ono! Máme první klíše. Stříbrný klíč, ale kam ho potřebuju? Kam ho potřebuju? Tamhle další mlíčko, to si nechám. Ale já mám 125 healtů, to je celkem... Jo, tady, aha! Odemknout. No, já to zatím odemykat nebudu, protože mám takový pocit, že jakmile tam strčím, jakmile vsunu první klíč, tak se něco semele. Tady je nějaký tento noncík.
nějaký vál. A tady je další. A tamhle vidím další, ty vole. To je docela síla. Ale tady taky něco bude. Motorka je tady. Motorka. Kolik mám skryší? Dvě, jo? To byla ta první, ty vole. Já ani nevím. No nic, ale já se to tady uložím. Jakmile s tím otočím, tak přijde průser, že? A to úplně... No jistě! Ty vole, ty prase, jedno koňský! Počkej, já tě ukoušu. Jo, kolik vás tady je? Jdete do háje všichni. Pojď. Stejně vám napluču prdel. Půjde mrtvej. No tak. Výborně. Mám si brát ten? Asi jo. Jo, ale já jsem vyplácal celou terasnici, tyjo, to není dobrý. Tak, tohle jsem. Tohle jsem tak nějak dal. Počkej, není tady ještě ta jedna? Není, co? Sakra, jsem si to neměl vyplácat hned. Tohle si taky budu šetřit, bůh ví, co přijde nakonec. Hehehe, vedle. Jo, kolik vás tady je, chlapci, vole. Dobrý. Tak, to bychom měli. A ještě je tady jeden. Jaký mám vůbec zbraně? Jo, co je tohle, ty vole, vůbec? Jo, to je tam ta atomovka, nebo... No co to je? Počkej. Ty kráso, dobře. To je frajer, ty vole. Ale na tebe už nemám nic, ty vole, sakra pes. Co je tohle? Jo, ukousal jsem jí, ty vole. Nevím, co to je za zbraň, ale dostal jsem jí. Já si to radši uložím. Kde je? Kde je ten kokot? Je tady. Ty nemůžeš mi líst po žebříkovi, ty si ale... Ty vole, on mi ubral normálně. Já jsem normálně bez života. Jsem bez života. Ještě tenhle tlouštík? Ne. Tak, nemám tady nějaký mlíčko, ty jo, aspoň jedno, prosím. Nemám, jo. OK. Dobrý, hele, co je tady? Nic. Kolik mám těch? Dva, ty vole. Tak tady ještě budou, čověče. Tady ještě budou. Dobrý. Ty vole, nenávidím tady, jak oni mají tu broku, tyjo, to je docela, oni mají takový blbý rozptyl, tyjo. Dobrý, tyjo, dobrý. Tady též něco bude? Jasně. Tyjo, jestli těch rakví tady bude víc, nebo sarkofágů, nebo co to je, tyjo, tak já to nechci všechno rozbíjet. Tady jsou nějaký dvířka, zlatý klíč potřebuju. OK. Jenom to musíme prohlídnout. Co jsem to zmáčknul? Jo, já jsem zmáčknul tuhle páčku, aha. Počkej. Já tě slyším, jak tady pískáš, pojď sem. Dobrý. Mlíko, perfektní. Čekuju. A! Novida. Objevená skrýž, to se mi líbí. Ještě se mrknu tady do toho sarkofágu. To je borec, to je týpek. Mak má tu hlavičku za... Počkej, on je zakousnutý do toho, ne? Ty vole, nežer to! Dobrý, ale jdeme dál. Já se to radši uložím a jdeme dál. Jistě! Ty prase!
Zrovna teď jsem měl mlíko na posilněnou a ty mi to takhle zkazíš. Ty vole. Počkej, já to rozjebu tím. Chvilka strpení. No tak. Dej mi nějaký cash, ty vole, nebo něco. Nic, jo. Počkej, co je tady? Ježiši, já jsem tě vůbec neviděl, ty kokot. Odkaď vylezeš? Dobrý, proskoumal jsem všechno. Co to je? No zas ty prasata, ty vole, nebo co to je? Jistě, krysy, ty tej... Do prdele, zase jsem brknul o to tlačítko. Ty tady nesmí chybět. Dej mi to. Jo, ono tady asi už nic nebude. Moment. Ty vole, když já... Jo, mám, ty vole, 4 dokonce. Já jsem to sebral. No. Přece tady byla skrýž. Tady na to asi dlabu, tady už asi nic nebude. A co pak se mi otevřelo? Tam je to, jo. Dobrá. No nic, ale uložíme a jdeme. Ty vole, mě normálně docházejí náboje do všeho, tyjo. A nemám už náboje do ničeho. Já to tady všechno vystřílim, ne? Vůbec možný. Já jsem kokot. To jsem nechtěl. Že já od toho vždycky brknu, tyjo. Proč? Klíše, to si otevřu asi tímhle. Teplota, vlhkost, 15 centimetrů Celsia a 80% vlhkost, udržujte, jo. Co to je, ty vole? To je ten, ty vole, ne? Gottwald. Bude to Gottwald, určitě, že jo? Tyhle dvířka, jo, ty jsem minul, tohle jsem otevřel, tohle je venku, no, nic zajímavého, až na tu teda rakev, ty vole. Až na tu rakev. Prostě. Nezajímáš mě. Vole. Odkaď to hází, vole? Kde je ten vůl? On je tady. Jak jsi to mohl hodit přes zeď? No, hele, ono to má občasný ty lagy, ty vole. O chybičky to ještě má nějaký, ta hra. Ne, že ne. Ne. Ale už běží. Ne, chlapče. Jak on vždycky vstane, když ho trefíte, ne? Si myslíš, že to nevidím, nebo co? Jo. No nic, ale jdeme na to, nebudem to zdržovat. Ještě nějaký frajer, tady ještě nějaký cucák. A mě zde nepřijdete, vole, tak tyhle dveře se mi... Jo, ty si odemknu. Ty jo, kolik mám? Ještě jednu skrýž potřebuju. Já tady nechci být svou mrtvolou. Clement Gottwald, jsem to říkal, hele. 1896 až 1953. Můžu ti ustřelit hlavu nebo něco a kam dál? Jo, máme ještě jeden. Aha. Ne. No to je morbidní, ty vole. Hop. Já jenom projdu, chlapče. Nevstávej, prosím tě. Lednice. Výstava. Mhm. Já teda popravdě nevím, co je co, no. Ty kokot, ty vole. Jsem se tě lek, ty blbče. O, takhle vypadá nějak moje kostra. Přesně tak. Počkej, já neplejtvej, ty vole, furt. Vem ten šperhák, ty vole, rozjeb to tímhle, ne? Já furt plejtvám. Haló? Tady nic není. Počkej, tohle,
To už jsem rozjebal. Tady jsem byl nebo nebyl? Ty... Nechoď do věže. OK. Takže asi víte, kam asi půjdem, že jo? Prosím, no do věže půjdem. Ojojojojoj. Co to, kdo to tam dal, ty vole? Co je tady? Mlíčko, to si vezmu. Další mlíčko. Jo, náboje, ale tady bude boss. Mě zásobuju jak... Moment. Ty vole, do prdele. Hehehe. Jasný. Máme pátou. Jsem dobrý. Já co s tebou, ale? No tak, bouchni. Tak dobrý, věž. Jo, tak to už tady je věž, ty. No tak já už jsem skoro na konci, ty vole. To tak vypadá. Takže dvoulaňovka uložit a jdeme. A je. To je arena jako kráva. Tak počkej, já si vezmu, co mám. Jakou mám nejlepší zbraň? Tohle, anebo tohle? No nic, ale vyzkoušíme to. Nic? Bude někde schovaný něco. Haló? Tak co je? Co to je do prdele? Ty vole, to je on, ne? To je ten Gottwald. Počkej, já ti tam jednu pošlu. To jsi nečekal, frajer. Ty vole, co to pouští? Počkej, já tě ukoušu tímhle. Kde je? Já už nemám, jo? Já už nemám, jak to, že nemám? Počkej, dej mi něco silného, vole. Mám tě, seš mrtvej? Mám tě? Jo, asi jo. Ty vole, dobrý no. Le, hnusnej boss, ty vole, trošku. Kdyby to byl cápek nějaký, ty vole, s plynovou maskou, nějaký extra obr, víš co, jo. By to bylo super, ty vole, taková lechobotnice, nebo co to bylo, ty vole. Trošku sci-fi, no, ale dejme tomu. No, to je asi všechno, ne? Máme tady vodopád. Konec levelu. OK, máme to a máme za to i achievement dokonce. Jo, achievementy jsem zapnul, abyste to viděli. Tak, hrdé vítězství, mauzoleum, obludy 60, skrýše 5. 15 minut mi to trvalo. Je to vůbec možný, že mi to trvalo 15 minut? No, jsem trošku, no, asi jsem byl trošku dneska pomalejší. Ale tak, aspoň jsme se to zase užili. No, tak tohle asi bude všechno. Hele, tak tohle byl hrot. A byla to první epizoda. Nevím, kolik těch epizod vydá z Pěti hněv. Každopádně by mohly být, mohlo by jich být víc, hele. Já si myslím, že to je úplně úžasná hra, hele. Je to krásně hratelný. Jak říkám, nebo jak jsem říkal předtím, na to, že to hrál jeden člověk, tak je to opravdu jako fakt pěkný, je to povedený, tyjo. Jo, je to hodně, hodně povedený. Je to krásně hratelný, ty zbraně. Jinak, jak udělal tu aplikaci, počkej, já to možná hodím do toho, ne? Do menu. Jo, tady zase budeme mít ten Stroganov, tyhle. Ale to už jsme četli v tom, tyjo, v demíčku, takže to nemusíme číst znova. Tyhle, teď nevím, co jsem chtěl. Nevíte, co jsem to chtěl, do háje? Jo, ježiš, já se teď nespomenu, kurva. Jo, jak vydal tu první aktualizaci, tak při té první aktualizaci, jinak co bylo v té první aktualizaci, tak si můžete dočíst na Steamu, je to tam napsaný. A bylo tam i vylepšení zbraní, nebo ne zbraní, ale spíš zvuku těch zbraní. Myslím, že vylepšoval pistoli a vylepšoval brokovnici, teď si nejsem úplně jistý. Jo, takže potom je dobře, že jsem to začal natáčet až týden po vydání, protože jsme měli lepší zvuk těch zbraní, měli jsme tam opravený některé ty chyby, některé i ty lagy a některé úpravy té hry, včetně to topení, jak se tam topí teď ty obludy a tak dále. Jinak si myslím, že to je celkem slušná hra. Na to, že na tom pracoval vlastně kolik? 3 roky? 3 roky, viď? Od roku 2017 nad tím pracoval. Takže si myslím, že za 3 roky udělat tohle je opravdu
Docela silný výkon na jednoho člověka, na jednoho cápka a ještě ke všemu Čecha, že jo, ne, že bychom neuměli udělat nějaký kvalitní hry, že jo, ale no, i když. No, každopádně tohle asi bude všechno, já doufám, že jste si to užili a asi tak, jako moje hodnocení Hrotu si myslím, že by bylo takových 9 z 10, protože si myslím, že to je úžasná hra. No, já nevím, no, i když, no, mohlo by to být lepší, spíš 8 z 10. Ale, zase na druhou stranu, jelikož je tohle to první epizoda, jo, a že přijdou ještě další, že to není konec, že přijdou ještě i pokračování epizoda 2 určitě, že jo, a pak Bůh ví, kolik jich ještě bude, tak bych dal možná i tu 9 z 10, ale je to opravdu tak na hraně. No, každopádně, nebudu tady dlouho kecat, už vás určitě unavuju, takže to tady zapíchneme, takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, pokud jste se u téhle série bavili, hoďte rozhodně palec nahoru, budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc a tohle bude pro dnešek všechno, uvidíme se zase příště u nějaký jiný hry, u nějaký jiný série a do té doby se mějte, čau.